Když se na mě obrátil před časem pan Šnejdar s tím, zda bych pomohl s vytvořením té koncepce, tak já jsem chvilku váhal. A když jsem jenom trošku se seznámil s tím kontextem, tak jsem řekl ano. A důvod je jednoduchý. Já se pohybuji v tom prostředí muzeí a výstav 25 let, zde v této zemi, v Americe, v Německu. A mě imponovalo od samého začátku, říkám to jako člověk, který žije v Praze, odhodlání, s nímž Ostrava přistoupila k tomu, aby tady vznikla galerie. A uvědomil jsem si, že to je co bohužel u nás není obvyklé. Já jsem byl před lety z rodu projektu nové budovy pro Západočeskou galerii v Plzni jako konzultant. Projekt byl schválen, byla vyhlášeno výběrové řízení, město se s velkou vervou vrhlo na to, že bude prostě mít město Plzeň novou galerii a skončilo to tak, že politici neschválili nakonec ten projekt, tu dotaci. Takže skutečnost, že díky místní politické reprezentaci, paní náměstkyně, ale ona jistě není samotná, také její kolegové, díky panu Světlíkovi, díky lidem, jako je pan Šnejdar, v Ostravě vzniká, nebo má šanci vzniknout velmi progresivní, finančně dobře zajištěná galerie moderního umění, která skutečně bude převyšovat horizont obvyklých institucí tohoto typu v Čechách. A že už skupina těchto lidí má co se za sebou, že jsou tady položeny ty základní kameny, mě imponoval a byl impulzem, když jsem se rozhodl, že je skutečně pro mě ctí na tom projektu spolupracovat. Já jsem spolu s panem Šnejdrem jsme napsali tu strategii, která je standardním dokumentem určeným pro rozhodování politické reprezentace města. To znamená, naprosto precizně a jasně pojmenovávat základní otázky, smysl, cíle té městské galerie, základní program, základní marketingovou strategii, základní finanční rozvah. To znamená, precizně popisuje ty podstatné okolnosti, které zastupitelé musí znát proto, aby zodpovědně rozhodli. Neřeší detaily, například co se týče výstavního programu, které bude v budoucnu připravovat a které bude řešit k tomu vybraný člověk, umělecký ředitel. Budete mít dotazy, samozřejmě se můžeme vrátit potom k té otázce toho statutárně právního uspořádání, jenom chci říct, já jsem byl x let náměstkem generálního ředitele Národní galerie, působil jsem jako poradce ministra Tigrida, mě nikdo nemůže podezírat z toho, že bych neznal tyto záležitosti. Není pravdou, a je hrubou dezinformací, pokud někdo tvrdí, že městská galerie v Ostravě může mít jedině formu příspěvkové organizace. Prostě to tak není. A já jen podám za sebe, jsem si natolik si vážím své odborné reputace, že pokud bych měl jenom s tím podezření, že tady v Ostravě kdo si pan Světlík a město chtějí si upuchtit něco, co není správné nebo co neodpovídá tomu, jak mají nakládané veřejné prostředky, tak se s tím nikdy nespojoval. Ještě si dovolím jednu malou poznámku. Já působím teď v Berlíně, v pondělí jsem měl veřejnou přednášku v nadaci Braniborské brány a po té přednášce byla recepce a tam jsem se chvíli bavil s paní profesorkou Gitter, která je členkou Bundestagu, pravděpodobně budoucí ministryní kultury, a já jsem jí říkal, paní profesorku, dovolte mi se zeptat, jak to, že Berlín, který má asi 80 miliard euro dluhů, stále tolik investuje v kultuře. Ona říkala, protože kultura je pro nás životně důležitá, ale máte pravdu, peněz si málo, proto hledáme nové cesty, jak kvalitní kulturu v Berlíně zařídit a vydáváme se prostě i na takových věcí, že ano, dáváme městské peníze samozřejmě pod nějakým kontrolovaným programem různým subjektům, to znamená, že všechno musí zřizovat město. To je jenom jeden zahraniční příklad, ale podstatné je, že prostě zkušenost ukazuje, že je lepší být funkční galerii, která má dobré prostory, která funguje a kde je transparentně zajištěno, jak to pan inženýr popsal a jak to si můžu doložit ještě lépe, že peníze města budou náležitě vynakládány, než mít příspěvkovou organizaci, která nemá prostor, která nemá dostatek prostředků. Takových muzeí a galerii v České republice velmi mnoho. Čili my jsme napsali s panem inženýrem strategii pro městskou galerii, která si myslím podchycuje všechny podstatné věci v rozsahu, který je potřebný pro rozhodování zastupitelů města. Já jsem byl následně, jak pan inženýr vysvětlil, požádán, zda bych pomohl s přípravou těch 2 nebo 3 úvodních výstav z toho důvodu, který byl popsán, že prostě já se rozhodně nebudu ucházet o místo toho uměleckého ředitele nebo šéfa
nějakou dobu potrvá, pak ten člověk musí mít čas, aby mohl připravit si vlastní výstavní program maturálního 5letou dobu, po kterou bude angažován. Čili já jsem ve velmi krátké době musel připravit výstavní program. Není to lehká věc, protože kvalitní výstavy se plánují mnoho let dopředu, čili ten výstavní program je sestaven rychle, ale já se za ní pevně stojím, protože ukazuje nebo naznačuje, aniž bych chtěl jakkoliv svazovat budoucího kurátora, obrys dramaturgie, na které jsme se shodli, že bude to město velmi potřebná. To znamená, kombinuje uznávaná jména světových umělců, která jsou málo kdy v Čechách vystavována, rovněž s ukázkami umění, co vzniká na místní scéně, kombinuje různé typy výstavních projektů, různá výtvarná média, jsou dostatečně zastoupené ženy, umělkyně a tak dále. Z mého pohledu to, co je v té veřejné výzvě, ale jinde, tam není jediný racionální argument. Je tam řada věcí, které jsou prostě formulovány z neznalosti, nebo které jsou prostě úmyslně zavádějící. Rád cokoliv vysvětlím, nepovažoval jsem vůbec za nutné se k tomu konkrétně vysvětlovat, ale rád to učiním spíš touhle formou, než bych sám dlouze komentoval to, co nepovažuji skutečně, že by mělo nějakou nosnou relevanci.